Dobrý den, vítám vás v OK systému. Jmenuji se Eva Vodenková a pracuji na pozici personální ředitelky. Spolu se svými kolegyněmi Hankou, Danou a Bárou jsme tu pro vás. Můžete se na nás obracet s jakýmikoliv dotazy. Budeme rádi za vaše podněty, připomínky a zpětnou vazbu. V dnešním úvodním školení vás spolu provedeme vstupními informacemi, abyste se u nás co nejrychleji zorientovali. K tomu slouží i příručka, která leží před vámi a do které si můžete psát poznámky. Využijte toto setkání a ptejte se na vše, co vás zajímá, nebo se za námi stavte kdykoliv později v 5. patře pražské pobočky. A teď už pojďme na to. Nejprve vám krátce představím OK systém. Ten založil v roce 1990 Martin Procházka spolu se 3 spoluzakladateli. Firma se pod jeho vedením stala významným dodavatelem IT služeb pro veřejnou správu i podnikovou sféru. Přeměnila se na akciovou společnost a po odkoupení podílů od původních zakladatelů a díky zapojení dcer na rodinnou firmu. Aktuálně má obrat přes 1 miliardu korun a více než 500 zaměstnanců na pobočkách v Praze, Ostravě a Brně. Své zastoupení máme i v Americe. Nyní se prosím seznamte s Víťou Cimlem, ředitelem společnosti. Pokud bude příležitost, představíme vám ho dnes i osobně. Spadá pod něj 5 ředitelů divizí, do kterých je organizační struktura firmy rozdělena, a také oddělení OK Base, oddělení bezpečnosti, oddělení rozvoje obchodu a sekretariát a recepce. Sekretariát a recepce jsou místa, na která se můžete kdykoliv obrátit s provozními dotazy. Významnou divizí je divize vývoje 1, řízená Petrem Gottesmanem. Je poměrně rozsáhlá, má 4 velké vývojové týmy a 1 tým analytiků. V této divizi se kolegové zabývají primárně rozsáhlými zakázkami vývoje na míru zejména pro státní správu. O představení toho, co všechno v této divizi dělají, jsme požádali přímo Petra Gottesmana. Dobrý den, jmenuji se Petr Gottesman a od roku 2019 řídím divizi D1, která je zaměřená na vývoj aplikací pro státní správu. OK Systém už od svého založení vyvíjel aplikace pro úřad práce. Byla to především aplikace pro státní sociální podporu a aplikace pro agendu zaměstnanosti. Dnes dodáváme řadu dalších agend. Je to kompletně agenda nepojistných sociálních dávek, která zahrnuje vedle státní sociální podpory dávky hmotné nouze, dávky pro osoby zdravotně postižené a dávky pěstounské péče a v neposlední řadě dávky pro humanitární pomoc ukrajinským uprchlíkům. Dále pokrýváme oblasti České správy sociálního zabezpečení, jako je sběrnice EBS a dávky důchodového pojištění OSVČ. Občas se setkávám s názorem, že práce pro státní správu je nudná a nezajímavá. Není tomu tak, je to přesně naopak. Pokrýváme našimi systémy velmi rozsáhlý segment trhu a prakticky každý občan České republiky se někdy s naší aplikací potkal, respektive využil ji formou úředníků úřadu práce. Naše aplikace denně používá více jak 10 000 úředníků úřadu práce a dodáváme webové portály pro širokou veřejnost, kterou používají prakticky všichni občané České republiky. Samoobslužná zóna Jenda je základem digitalizace procesů na MPSV a troufnu si říct, že je srovnatelný s jakýkoliv jinými velkými systémy v České republice typu bankovnictví a podobně. Vedle aplikací pro státní správu dodává D1 také aplikace pro komerční sféru. Je to především produkt VK My Way pro zákazníka z USA a pak také software pro monitorování robotů, Checkbot, který vám za chvíli představí kolega Petr Vaverka. Pokud nastupujete do D1, tak se určitě s námi nudit nebudete. Dobrý den, mé jméno je Petr Vaverka a jsem produktový manažer aplikace Checkbot.
Checkbot je náš nejmladší produkt, nicméně pravděpodobně s největším potenciálem úspěchu na světovém trhu. Checkbot se zaměřuje na monitoring průmyslových robotů značky Yaskawa, což je jeden ze 3 největších světových výrobců robotů. Když si představíte slovo robot, mnozí z vás si představí robota někde z filmu, jak se pohybuje, android, podobný člověku, anebo si také může představit průmyslovou halu, továrnu, jak jsou robotická ramena, která montují auta, svařují, přeskládávají zboží na paletách. A to jsou právě ty roboty, na které se aplikace Checkbot zaměřuje. Jak jsme se k tomu vůbec dostali? Jsme odborníci na počítače a srdcem robotu je počítač. Počítač, který obsahuje program, který říká robotům, co mají dělat, kdy to mají udělat, jak se mají pohybovat. Všechny tyto informace je potřebné zálohovat, ukládat, vyhodnocovat a to je to, co děláme s naší aplikací. Když si představíte halu plnou robotů, které musí vlastně robotický inženýr obsloužit, musí zazálohovat, zkontrolovat jejich stav, tak určitě každý z nich potom ocení nástroj, jako je Checkbot. Nástroj, díky kterému může ve své kanceláři na jedné obrazovce monitorovat všechny roboty a vidí, co se s nimi děje. Pokud vás Checkbot zaujal, podívejte se na webovou stránku aplikace, kde najdete další informace a zajímavosti. Jedním z hlavních produktů je personální mzdový a docházkový systém OKBase, se kterým se dobře seznámíte při vaší práci v OKčku. OKBaseu využíváme nejen k personalistice, mzdám a docházce, ale je možné přes ní žádat o dovolenou, zadávat služební cesty nebo si objednávat obědy. O tom, co vše Bejska umí, vám teď krátce popovídá Vojta Klimeš. OKBase je personální, docházkový a mzdový systém, který v současné době patří mezi špičku v naší republice. Od skromných začátků, kdy zadáním bylo vytvořit docházku pro naši firmu, jsme vyrostli až jeden z největších personálních systémů, na kterém v současné době pracuje kolem 150 našich kolegů. Naším hlavním cílem je dodávat zákazníkům takový produkt, který nejen umožní splnit veškerou legislativní povinnost, ale také podpoří firemní komunikaci a vnitrofiremní procesy. Sledujeme trendy ve způsobech práce a snažíme se našim zákazníkům vždy nabídnout to nejmodernější, co je k dispozici. Už v době, kdy HR systém byl vnímán jako úzký specializovaný software pro mzdové účetní a HRisty, my jsme nabídli webovou samoobsluhu pro všechny zaměstnance. A v tom pokračujeme i v současné době. Nabízíme moderní, responsivní web, použitelný na počítačích, tabletech i mobilech, mobilní aplikace a také zapojujeme algoritmy umělé inteligence pro zjednodušení a zefektivnění rutinních úkolů. Díky tomu, že OKBaseu používají stovky firem a 100 000 zaměstnanců, máme obrovské know-how v personálních procesech. Naše implementace se toto know-how snaží předat našim zákazníkům. Naší ambicí je nejen dodat software, ale poradit, jak nastavit správně procesy ve firmě. Nedílnou součástí Bejsky je také intranet, kterému u nás ve firmě říkáme OKNet. Jeho cílem je usnadnit, zpřehlednit a zjednodušit vnitrofiremní komunikaci, jak ze strany vedení k zaměstnancům, tak i v opačném směru. Na závěr bych rád zmínil náš tým UX designérů. Jejich úkolem je chránit nás, vývojáře, před programovou slepotou, kdy po letech programování a používání už nevidíme, co by mohlo být lepší, přehlednější a uživatelsky více přívětivé. Na základě jejich průzkumů mezi našimi zákazníky se neustále snažíme formuláře vylepšovat tak, aby byly pochopitelné pro každého zaměstnance. Doufám, že bude Bejska užitečná i pro vás a že přispěje k vaší spokojenosti v naší firmě. Finanční divize je řízená ředitelkou Zuzkou Hofovou a zahrnuje ekonomické oddělení, oddělení nákupu a mzdovou účetní. Další divizí je divize služeb, řízená Petrem Červeným.
Najdete v ní oddělení řízení projektů, podpory, správy informačních systémů UX UI a oddělení mobilních a webových aplikací. Obchodní divizi řídí Vláďa Fuchs. Kromě obchodu a marketingu sem patří ještě školící centrum OK školení, které vám teď podrobněji představí jeho vedoucí Jitka Sotonová. Dobrý den, moje jméno je Jitka Sotonová a jsem vedoucí školícího centra OK školení. OK školení je jeden z dlouhodobě rozvíjených produktů firmy OK System, který je zaměřený na vzdělávání IT profesionálů. A ročně proškolíme tisíce účastníků na stovkách nejrůznějších kurzů. OK školení se zaměřuje na kurzy pro IT profesionály, pro vývojáře software i uživatele. Máme kurzy kybernetické bezpečnosti. Kromě otevřených kurzů nabízíme i kurzy šité na míru našim zákazníkům. Velkou část našich kurzů tvoří autorizované kurzy Microsoftu, Cisca a SUSE Linux. Školící centrum nabízí i kurzy pro uživatele námi vyvíjeného softwaru OK Base a dalších informačních systémů, které společnost OK System vyvíjí. Školení se konají v našich 6 učebnách v Praze nebo na pobočkách v Ostravě a v Brně. Na většinu našich kurzů se lze připojit i online. Pomocí mobilní učebny školení realizujeme i u zákazníka. Kurzy školíme v češtině i v angličtině. Běžné kurzy doplňuje nabídka webinářů nebo konferencí. Případně můžete na našem kanálu na YouTube nebo Instagramu sledovat vzdělávací program IT Fitko, který nabízí krátká vzdělávací videa pro uživatele. Kromě školení si můžete ověřit své IT znalosti v našem testovacím centru a získat tak certifikační zkoušku. Kurzy z nabídky OK školení mohou zdarma absolvovat i zaměstnanci. Vždy podle volných kapacit a po dohodě se svým nadřízeným. Kurzy najdete na našem webu OK školení anebo sledujte novinky na OK.netu. V neposlední řadě je tu naše personální a provozní divize. Personalistky Danu, Hanku a Báru už jsem vám představila. Do provozního oddělení patří nejenom provoz ve smyslu správy budovy, ale třeba také úklid kanceláří nebo jídelna. Pokud budete potřebovat cokoliv ohledně čistoty vašeho pracoviště, jídelny a obědů, můžete se obracet přímo na kolegyni Majku Havlíkovou. Základní strukturu firmy už znáte. Teď se pojďme věnovat dalším oblastem, které jsou pro práci v OKčku důležité. Ve způsobu oblékání naše zaměstnance příliš nesvazujeme. Doporučujeme jen, abyste přizpůsobili oděv vašemu pracovnímu dni, plánovaným schůzkám i svému pohodlí. A myslete přitom samozřejmě i na své okolí. Vaše identifikační kartička je nezbytností, bez které se v kancelářích neobejdete. Používáme ji pro zaznamenávání docházky, vjezd do garáží, vstup a pohyb po budově a také pro výdej obědů a nákup občerstvení v pražské firemní kantýně. Pokud si kartičku zapomenete, nezoufejte. Na recepci vám zapůjčí náhradní. Ta pro zaměstnance je zelená. Návštěvy mají kvůli snadné rozpoznatelnosti bílou. Terminál pro označení příchodu a odchodu najdete na recepci. V průběhu dne jeho prostřednictvím označujete i různá přerušení, například oběd mimo budovu, návštěvu lékaře nebo služební pochůzku. Pro účely značení docházky z domova, monitorování přítomnosti, plánování dovolených, objednávání stravy a mnoho dalších funkcí využíváme aplikaci OK Base, kterou si za chvíli podrobněji představíme. Svou práci na projektech budete kvůli sledování nákladů navíc vykazovat ještě ve speciální aplikaci Výkaz práce. O zasvěcení do vykazování na projekty požádejte svého nadřízeného nebo kolegy, případně napište na kancelář projektů. Do aplikace se dostanete z našeho firemního intranetu, o kterém si povíme za chvíli. V Praze vám identifikační kartička umožní také vjezd do garáží. Ty neslouží jen pro firemní flotilu. Na registrační značkou neoznačených místech tu můžete zaparkovat i své soukromé auto nebo motorku.
cyklisté mohou využít stojan na kola. Pro využití tohoto velmi oblíbeného benefitu je nutné předem jen nahlásit registrační značku vozidla přes uživatelský formulář v OKBase. Parkování v kancelářích v Brně a Ostravě je možné po domluvě. Dalším oblíbeným benefitem je stravování. Zaměstnancům poskytujeme příspěvek na stravování formou stravenkového paušálu, který je ve výši 85 korun denně. V Praze máme navíc možnost využít nabídku obědu ve firemní kantýně. V jídelně funguje i doplňkový prodej, i v tomto případě využijete svou zaměstnaneckou kartičku. Otevřeno je každý všední den od 7 do 17 hodin. Útrata za firemní obědy a doplňkový prodej se strhává na konci měsíce automaticky formou srážky ze mzdy. Káva a další teplé nápoje jsou ve všech kancelářích po celý den zdarma. Důležitou oblastí každé spolupráce je zpětná vazba. V OKčku si ji vyměňujeme se všemi novými zaměstnanci před koncem zkušební doby v rámci hodnocení ve zkušební době a výsledek zaznamenáváme do OKBase. Cílem tohoto setkání nejprve s vaším nadřízeným a poté s personálním oddělením je zjistit, jak jste u nás spokojeni, jestli se vám vše daří a líbí a odpovídá tomu, co bylo domluveno. V OKBase zaznamenáváme roční rozvojové pohovory jako formu zpětné vazby. Tyto pohovory umožňují vám a vašemu vedoucímu posoudit spokojenost s prací, zda výsledky odpovídají očekáváním a dohodnout se na směřování vaší práce a osobního rozvoje. Svou zpětnou vazbu nám také můžete dát v rámci průzkumu mezi zaměstnanci, ve kterém máte příležitost vyjádřit svůj názor na témata přímo ovlivňující váš každodenní pracovní život v OKčku. Tím se dostáváme k dalšímu tématu, kterým je vzdělávání. Váš rozvoj považujeme za klíčový a rádi ho podpoříme. Vzdělávat se můžete v oblasti tvrdých i měkkých dovedností dle požadavků na pracovní místo, vašeho zájmu a domluvy s vedoucím. Využít můžete jak nabídku našeho školícího a testovacího centra OK školení, vzdělávací platformy Seduo, tak i služby externích dodavatelů. V případě zájmu je možné domluvit i skupinové školení na míru. Na webové stránce okbase.oksystem.cz se nachází platforma OKBase, o které bylo dříve zmíněno v kontextu sledování docházky. Nyní si platformu představíme. V této části se zaměříme na hlavní funkce OKBase a podíváme se na několik klíčových oblastí, které byste měli znát. Začneme sekcí přehledy, kde najdete zprávy obsahující řadu důležitých dokumentů. Mezi tyto dokumenty patří souhlasy se zpracováním osobních údajů, doručení písemností a dohody o práci na dálku. Je klíčové, abyste se s dokumenty seznámili a schválili je v co nejkratším čase. Další částí je využití sekce docházka pro správné zaznamenávání docházky a její kontrolu. V docházkovém terminálu lze zaznamenat docházku při práci z domova přes webové rozhraní. Pro ty, kdo pracují z domova, je k dispozici možnost práce z domova. V sekci evidence docházky můžete ověřit, zda jste odpracovali požadovaný počet hodin v daném měsíci. Systém umožňuje flexibilní pracovní dobu s pevnou pracovní dobou od 8:30 do 15:30 a obědovou pauzou, která se dle zákoníku práce do pracovní doby nepočítá. Pro podání žádosti o dovolenou slouží sekce Dovolené a Moje dovolená, kde můžete podat žádost a sledovat stav svých dovolených. V sekci Personální data můžete ve výplatním lístku po zadání hesla zobrazit svůj výplatní lístek, v náplni práce si připomenout, co je vaše pracovní role a v osobních údajích kontrolovat a měnit své osobní údaje. Změny lze provést pomocí formuláře Změna osobních údajů dostupného v uživatelských formulářích. Sekce hodnocení a související seznam hodnocení nabízí přehled všech hodnocení, ať už se jedná o hodnocení po zkušební době či o rozvojové pohovory.
V sekci Mzdové dokumenty a daňové dokumenty můžete vyplnit prohlášení poplatníka daně, požádat o roční zúčtování záloh nebo obdržet potvrzení o zdanitelných příjmech. Při vyplňování těchto formulářů doporučujeme sledovat videonávod, který vás provede procesem. V závěrečné sekci stravování lze přes objednávku jídel objednávat obědy předem. Je zde k dispozici výběr z několika jídel a dezertů. Obědy, které si v daný den nemůžete vyzvednout, je možné nabídnout na burze jídel a pokud o ně projeví zájem jiný zaměstnanec, náklady se převedou na něj. Pro ty, kteří si nestihli objednat jídlo, slouží burza jídel k převzetí jídla od kolegy, který ho nabídl. OKNet, tedy náš firemní intranet, je základní zdroj informací o dění ve firmě. Najdete zde řadu zajímavých informací, důležitých termínů akcí a můžete na něj i sami přispívat. Sledujte pravidelně OKNet, ať vám nic neunikne. První týdny a měsíce vás jim budeme provázet a nabízet užitečné tipy. Pojďme si OKNet krátce představit. Úvodní stránka slouží jako nástěnka, na které máte vždy aktuální informace z první ruky. V levé části najdete nejbližší plánované akce s možností prokliku do kalendáře akcí na celý rok. A pod ním fotogalerii z proběhlých akcí. V pravé části jsou rychlé odkazy do důležitých aplikací a kontakty na firemní IT helpdesk, na který se můžete obracet se vším, s čím budete v oblasti vnitřního IT potřebovat pomoci. Vaší pozornosti by na homepage neměla uniknout sekce OK Forum, která je určena právě pro vás a vaše příspěvky. Můžete ji využít jako inzertní plochu, zvát na zajímavé akce nebo poslat krátký vzkaz kolegům. Nad karuselem s bannery najdete přepínač mezi dalšími sekcemi. V sekci OK News najdete všechny starší zprávy z homepage rozdělené tematicky. Zajímavá je sekce Zaměstnanci, kde najdete kontakty na všechny kolegy. U každého najdete vedle základních informací i odkaz na jeho místo v plánu budov. Využít můžete i náš OK Monitoring, hlídáček, který vás upozorní na to, že se daný kolega přihlásil k práci z domova nebo přišel do kanceláře. OK Wiki je naše knihovna návodů a dalších interních dokumentů, včetně různých šablon ke stažení. Poslední sekce, odkazy a požadavky, je rozcestníkem mezi interními a externími aplikacemi, které můžete pro svou práci potřebovat. Doporučuji OKNet navštěvovat pravidelně, budete tak mít jistotu, že vám žádná nová informace neunikne. Pro správu úkolů využíváme ve firmě nástroj Jira. Slouží k urychlení komunikace a evidenci požadavků, úkolů a chyb. Jira je dostupná v interní síti, přímý odkaz najdete i na OKNetu v sekci odkazy a požadavky. Pro přihlášení používáme doménové jméno a heslo. Vedle pevného připojení na každém pracovním místě můžete pro svá zařízení využívat i firemní Wi-Fi. Ta s názvem OK Wi-Fi je určená pouze pro firemní notebooky. Pro vaše soukromá zařízení je k dispozici síť OK Host 3. Poslední sítí je OK Host, která je určená výhradně pro návštěvy. Přístupové údaje najdete na OKNetu, ty pro vašeho externího hosta rády vygenerují kolegyně na recepci nebo asistentky na pobočkách. Sluchátka, další monitor, lampička, mobilní telefon a další pracovní pomůcky nejsou běžnou součástí vybavení pracoviště. Nicméně pokud je pro svou práci potřebujete a chcete, kontaktujte svého vedoucího. Dostáváme se k poslední a u zaměstnanců velmi oblíbené oblasti, kterou jsou benefity. Krátce se teď o každém z nich zmíním, detailní informace a podmínky jejich čerpání najdete v případě zájmu na OKNetu nebo u nás na HR. O flexibilní pracovní době, možnosti parkovat v garážích, příspěvku na stravování i teplých nápojích zdarma, na všech pobočkách jsem dnes už mluvila. Jako další zmíním dovolené.
Po vyčerpání základních 5 týdnů řádné dovolené je možné čerpat ještě 5 dalších dní volna, takzvaných OK Days. Celkem si tedy můžete během roku vybrat až 6 týdnů pracovního volna. Oblíbeným benefitem v týmech je příspěvek na team building. Činí 4 000 korun na zaměstnance a rozdělit si ho můžete až do 2 akcí v průběhu roku. Podmínky pro realizaci team buildingu nejsou složité. Team buildingová akce může proběhnout v rámci týmu, mezi zaměstnanci napříč různými týmy. Nezapomeňte poslat pár fotek, které můžeme nasdílet a inspirovat tím další kolegy. Sportovní nadšenci jistě ocení příspěvek na multisport kartu, který je 400 korun měsíčně. Protáhnout tělo si ale můžete i přímo na pracovišti. Každou středu od 7:30 probíhá na pražské pobočce hodina jógy pod vedením naší kolegyně. V nabídce máme něco i pro ty, kteří lační po vzdělání. S jeho podporou to v OKčku myslíme vážně. Možnost navštěvovat kurzy v našem školicím centru jsem už zmiňovala. Pro zájemce máme také licence do Seduo platformy, která obsahuje více než 360 videokurzů v oblasti osobního rozvoje, komunikace nebo produktivity. Zapomenout nesmím ani na angličtinu. Ta probíhá formou skupinových 90-minutových lekcí jednou týdně ráno mezi 7:30 nebo odpoledne po 2:30. Čas strávený angličtinou se nezapočítává do pracovní doby. Příspěvky na produkty na stáří vám nabídneme po zkušební době. Pokud o tomto benefitu ale uvažujete, můžete si už teď začít vyřizovat smlouvu, případně u své stávající ověřit, že v rámci podmínek máte sjednané příspěvky zaměstnavatele. Výhodné podmínky pro vás i vaši rodinu můžete získat díky naší spolupráci s Unicredit Bank, T-Mobile a pojišťovnou Generali. Nabídka mobilního operátora je zaměřená na speciální tarify. Generali nabízí výhodné podmínky u řady produktů. Zprostředkovat můžeme i kontakt na jejich poradkyni, která vám pomůže zrevidovat pojistky nebo založit penzijní spoření. Volný čas si můžete zpříjemnit návštěvou divadla na Fidlovačce, kde získáte vstupenky s 20% slevou. 15% slevu pro vás máme připravenou na e-shopu italských vín a olivových olejů Vinodok, v kterém má OK systém majoritní podíl, a proto se s víny budete moci setkat na mnoha našich akcích, které během roku pro zaměstnance organizujeme. Mezi ty celofiremní patří OK Party a OK Večeře. Řada dalších pak probíhá na jednotlivých pobočkách a každý si mezi nimi jistě najdete to své. Sledujte kalendář na OK.netu, kde je většina z nich obvykle vypsaná na celý kalendářní rok dopředu. Nezapomínáme ani na rodiče s dětmi, protože víme, že plánování s nimi je někdy trochu horská dráha. V pražské pobočce jsme na to připraveni. V přízemí u zadního schodiště je prostorný dětský koutek, připravený na nerušené řádění vašich ratolestí. V přilehlé místnosti je několik pracovních míst, kde můžete pracovat, zatímco se vaše děti budou bavit u rozmanitých her, hraček nebo televize s Xboxem. Na životním prostředí nám záleží. Třídění odpadu a elektroodpadu, snižování spotřeby vody a elektrické energie a dodržování úsporného režimu v kancelářích bereme jako samozřejmé. Digitalizujeme interní procesy a zamezujeme tak zbytečnému plýtvání papíru. Mezi našimi referenčními vozy najdete i elektroautomobily. V rámci údržby zeleně na našich venkovních prostorách kompostujeme. Chováme se k přírodě jednoduše zodpovědně. Prosím, přidejte se k nám. Jsem ráda, že jste se rozhodli pro práci v OKčku a těším se na naši spolupráci. Přeji vám, ať se vám u nás líbí.